Krásný den, vítám vás u výkladu na téma lásky a vztahu a pro případ, že vás zrovna trápí otázka o tom, jaký bude ten nejbližší vývoj vašeho vztahu, na co si dát pozor a co byste asi tak mohli udělat, abyste tím co nejlépe prošli, spíše tedy na ty nejbližší události. Pokud se sem prokliknete, možná tady zrovna najdete odpověď na otázku, která vás trápí a podíváme se tedy na ten nejbližší vývoj vztahu. A pokud už jste, asi tušíte, že se něco musí pohnout, že něco musí být jinak, že je před vámi nějaký zásah osudu. Ale netušíte, jakým směrem. Kolo osudu jako hlavní karta je o tom, že vaše tušení je asi správné, že ten vztah se bude v tuhle chvíli lámat na některou ze stran. Jestli to kolo půjde tady nahoru nebo dolů, vidíme. K tomu si tady vyložím ještě jednu kartu přímo k tomu kolu osudu. Čtyřka mečů. Ten vztah se bude v každém případě léčit. Bude v něm výraznější to, co je špatně. Bude procházet léčením. Ale nedoporučovala bych nějaké zásadní kroky, ale spíš léčení na duchu, nebo nechat to všechno jen tak projít. Řešit smírně, řešit do hloubky, nikoliv nějakými zásadními odseky, agresí, vyčítáním. Naopak, pokud dojde krize, protože tady zásadně je potom ještě karta tyhle dvě. Osmička poháru je o opouštění nefungujících vzorců a pětka mečů je o takovém riziku toho, že si možná vzájemně můžete bodnout nůž do zad. Takže pozor na to, až se, pokud se vyvstane téma toho, co nefunguje na tom vztahu, řešte to mírně a láskou. Řešte to tak, abyste to vyřešili pro sebe samotné. Nikoliv proto, abyste hodili vinu na druhého. Protože tady je obrovská šance na to, že to vyřešíte. Tady totiž dojde k tomu, že vás osud nějakým způsobem dotlačí do situace, ve které bude zřejmé, co v tom vztahu nefunguje, co tam je nemocné. Co je brzdou? Proč se nemůžete hnout z místa? To velmi zřetelně v tu chvíli uvidíte. Proč ležíme na místě? Proč se nemůžeme hnout? Proč to prostě nejde? Uvidíte to. A ve chvíli, kdy to uvidíte, budete mít dvě možnosti. Taky uvidíte, že už to nejde vrátit tam, kde to bylo. Že si budete muset k sobě začít chovat nově. Nebo celou tu situaci postavit nově. Postavit se zády k tomu, co možná do nějaké míry fungovalo, ale teď se ty věci už změnily natolik, že je potřeba jít nějak jinak. Napravit něco u sebe, napravit něco u něj. Můžou to být výzvy, kdy budete postaveni do zcela stejných situací, jako kdysi v minulosti, když jste to nezvládli a třeba se pohádali, nebo rozešli, nebo co já vím. Tak teď může přijít to samé. To kolo osudu se točí dokola a může vám znovu přinést ukázku toho, co nefunguje. Tak pojďme a poradme si s tím lépe. Dokážete to? Protože zase, když uvidíte, co tak strašně moc nefunguje, máte dvě možnosti. Buď vyjít z toho všeho jako poražení, a to pravděpodobně oba jako poražení. Pokud použijete meče, rozum, logiku, zbrklost, tak to možná takhle dopadne. Zůstane tam ještě nějaká šance na usmíření, ale je taková celá malá a pošlapaná a dala by hodně práce, aby se ta důvěra znovu obnovila. Ale pokud k tomu přistoupíte se srdcem na dlani a mě tady k tomu přichází informace o tom, že to je stav, vraťte se do chvíle, kdy jste spolu byli šťastní. Do té prvotní zamilovanosti, do prvních týdnů, měsíců, let,
do toho krásného období, kdy jste si sami sebe vážili, kdy jste jeden druhého považovali za dar. A z tohoto rozpoložení řešte ten problém, který vám přijde. To je jediná cesta, která vede společná dál. Můžete potom za sebou nechat to špatné. A otevřou se vám zcela nové obzory, nové a především fungující. Ještě se podíváme na jednu kartu, která bude výsledkem toho všeho. Šest kamencí. Ještě k tomu jednu. Páže holí. Potom dostanete do rukou váhy. Váhy, na které dáte to, co dal jeden partner, to, co dal druhý partner, to, co bylo hezké, to, co bylo ošklivé, a můžete vážit. Tak záleží na tom, k čemu dojdete. Rozhodně je to ale mírná karta. Karta spravedlnosti, kdy si můžete věci velmi dobře vyjasnit. A pak páže holí je nádherná malá, jemnouká, ale dášnivá kartička, která je takovým potvrzením toho, co jste mezi sebou ujednali. Buď vám tenhle ten účet bude připadat nespravedlivý a podivný a celkově, a teď páže holí prostě do toho hodí tu bombu a už se spolu nebudete nikterak v dobrém vídat. A nebo zjistíte, že ten účet je vyrovnaný a že o to lépe a radostně můžete jít dál. Ještě se vrátíme k tomu kolu osudu, protože to je opravdu zvláštní karta, která vám přináší možnost s tím vztahem zahýbat tak, jak vy oba budete chtít. Jaké je hlavní téma toho kola osudu, které vám tu přichází? Jaké je hlavní téma? Tak, a je to zřejmé. Pochopení minulosti. Pochopení minulosti nebo problémy nějakých posledních 3 měsíců, 3 let, 3 týdnů. Nebo situace, ve které hrajou roli 3 osoby nebo 3 okolnosti. Které k sobě tak úplně nepasují a je třeba nějak pořešit. Nemusí jedna z nich z kola ven, ale stačí, když to nějak pořešíte. Když se s tím smíříte, když prostě si třeba řeknete ano, tak nemáme dobré bydlení, to je to, co tady vadí a navždy vadit bude, ale my se s tím nějak smíříme, alespoň pro tuhle chvíli. Protože nám vždycky spolu bylo fajn a snad ještě fajn bude. Tak to ještě zkusíme. Protože ta šance tam určitě je. Tak vám přeji hodně štěstí a šťastnou ruku a hlavně pamatujte na tu lásku, na ten návrat do těch krásných časů, v kterých jste byli v minulosti, protože tam tudy vede cesta. Cesta kupředu. Tak vám držím moc palce a uvidíme se zase u nějakého dalšího výkladu na podobné téma.